Evropská rada svou pozici přijala 10. června. Nyní věc projednávají výbory Evropského parlamentu. Zodpovědným výborem je výbor pro vnitřní trh a ochranu spotřebitele, takzvané IMCO, který bude o zprávě hlasovat 14. července. Pak bude probíhat vyjednávání mezi Evropskou radou, parlamentem a komisí, takzvaný trialog. Jeho průběh bude asi celkem bouřlivý, protože členské státy zaujaly poměrně restriktivní stanovisko a pozice parlamentu bude určitě liberálnější, takže bude nějaká hádka. Hlasování na plenárním zasedání Evropského parlamentu je tedy možné očekávat buď v druhé polovině tohoto roku, nebo nejpozději na začátku roku 2017. Bude záležet na tom, kdy směrnici přijme Evropský parlament, jak bude probíhat následné schvalování v Evropské radě, zda věc půjde do druhého čtení v parlamentu nebo nikoliv a samozřejmě také na transpoziční lhůtě. Jistěže existuje možnost zamítnutí celého návrhu, kterou upřímně řečeno bych v této chvíli vcelku uvítal. Moudřejší budeme po 14. červenci tohoto roku. Celou řadu kroků jsme udělali. 28. dubna jsme s kolegyní Sehnalovou, která je členkou výboru IMCO, a s kolegou Pochem, samozřejmě všichni z ČSSD, podali 34 pozměňovacích návrhů, které jsme zpracovali ve spolupráci s Českým ministerstvem vnitra. Ty návrhy směřují právě k řešení problému návrhu a to v souladu s pozicí České republiky, české legislativy. Hlasovat se, jak už jsem říkal, bude 14. sedmý na IMCO a kolegové, kteří jsou členy toho výboru, na tom intenzivně samozřejmě pracují a my ostatní se snažíme ovlivnit svoje frakce v parlamentu, aby pokud možno co nejpozitivněji reagovali na naše pozměňovací návrhy. Tím finálním krokem pak samozřejmě bude hlasování na plenárním zasedání Evropského parlamentu.